dám panu dostávku. Ale já vám seru na dostávky! Co je, co se děje? Nechce mi dát dvoulůžkový pokoj. Dvoulůžák? Na co? No prostě ho potřebuju, já se jinak nevyspím. Prosím tě, Marku, Tomáš mě platí za to, aby jsme netekli s rozpočtem, takže žádná prázdná postel navíc nebude. Nejsou prachy. Co tady blázníš? Nechci mi dát dvoulůžkový pokoj. Dvoulůžkový pokoj? A na co? Na spaní!